Dotnet.cz, podcast od vývojářů pro vývojáře o technologiích Microsoftu a všeho okolo nich. Dnes máme již 56. epizodu, kterou vás provedu já, Vojta Mádr, a tradičně je tu se mnou i Martin Šimeček. A dnešní epizoda bude o UNU. Martine, víš, co je to UNO? UNO je jedna. Ano, přesně tak, je to jedna, je to jedna platforma, takže UNO Platform, což je nová multiplatformní technologie, ve kterou si můžete napsat mobilní aplikace i web. I web, to je novinka vlastně, měli jsme tady jednu takovou, ta se jmenovala UVO, teda nebo UVP, nebo tak nějak, ta už není moc populární, takže teď se musíme všichni přeučit na UNO, asi. Přesně tak a více nám o tom řekne náš host Martin Zikmund. Tak dnešním hostem bude člověk, kterého jsme v podcastu měli a řešili jsme s ním téma Microsoft Buildu. Dneska si budeme s ním pojat o technologiích. Je to Martin Zikmund. A Martinem, můžeš se nám nějak představit? Ahoj, ahoj. Jsem Martin Zikmund. Uh, už ne student od září. Uh, jsem vývojář. Uh, aktuálně pracuji v PVC jako externista. A věnuju se ve volném čase open source a teď právě hlavně UNO platform, o který bude mluvit. Prosím tě, úplně první otázka, která mě automaticky napadá. Jsi nějak příbuzný s Karlem Zikmundem? <laughs> Bohužel ne, <laughs> ale je, je teda o tom, kolí o tom fámy, ale ve skutečnosti teda je to opravdu schoda náhod. A já jsem ve skutečnosti právě potkal naživo poprvé letos na Buildu a byl z toho velice překvapený, že existuje někdo se stejným příjmením, který taky dělá do Microsoftových technologií, takže No, náš bulvár, naše bulvární oddělení bude váš případ ještě sledovat a možná se dočkáme nějakého překvapivého odhalení. Já mám na tebe ještě jednu věc, než se pustíme k hlavnímu tématu. Ty jsi nově MVP, dokonce ve dvou oblastech. Ve skutečnosti v jedný, nebo ty myslíš ten Insider, Windows Insider MVP. Ano, myslím přesně Windows Insider MVP. Tak jestli nám to můžeš říct, co to je? No, to je vlastně taková recognition pro uh členy komunity, který se věnují Windows a podporují právě Windows a uživatele, který s ním mají třeba problémy nebo potřebují s něčím poradit, jo, takže je to vlastně taková komunitní, komun, je to takové komunitní ocenění a hodně, hodně to je o tom, že vlastně ten oceněný Třeba na sociálních sítích sdílí příspěvky z Windows a, a snaží se právě šířit novinky o Windows a, a tak dál, Takže. No a dostane se třeba k nějakým zajímavým třeba zařízením od Windowsu nebo něco takového? To je dobrá otázka, bylo by fajn třeba mít přístup k novým Surfaceům, ale <laughs> popravdě zatím... Uh, nic, nic takového jsem tam teda nepotkal. Ovšem existují právě insider cally s dalšíma mvp v této oblasti a tam se právě diskutuje, co se bude dít novýho ve Windows a tak dále. Takže uh, aspoň z toho hlediska právě máme trochu informace navíc. A rozhodně to je zajímavé, no. No a aniž bys si vypustil nějaké ty informace navíc, které třeba nesmíš, jak to vidíš ohledně nových zařízení, která jsme viděli nedávno, to znamená Surface, Neo a Duo? Já jsem rozhodně nadšený, protože na telefon od Microsoftu jsem rozhodně dlouho čekal, <laughs> takže i, i když je to Android, tak pořád jako je to velký k pořadu a návrat vlastně k těm Microsoftním telefonům, i když teda... On panos říkal, že tomu nemáme říkat telefon, ale to už A rozhodně to byly skvělé zařízení a těším se, co se s tím bude dát dělat a hlavně na to, jak na to budou vyvíjat aplikace. Mhm. Mm Plní se nám dáš dávný sen, všem asi. Já se osobně docela těším na ten tablet a tam konečně se znova začnou využívat ty nové takzvané univerzální aplikace Windowsovský, nebo by měla dostat novou podobu a tím už tak dělám oslý můstek k tématu, který budeme řešit. Tak jak vidíš teďka univerzální aplikace i v návaznosti na UNO platform? No já si osobně myslím, že Microsoft potřebuje, aby se univerzální aplikace začaly víc vyvíjet. A i z toho důvodu právě představili to Neo o rok dřív, aby vlastně podchytili ten vývojářský zájem o o nové aplikace a nový druhy aplikací, protože většina UVP aplikací, co teďko vznikají, jsou většinou právě porty těch starších aplikací přes desktop bridge, takže to jsou většinou jako klasické desktopové aplikace, které potom ale nejsou univerzální v plném slova smyslu, že jsou vlastně stejně pořád jenom na desktop a třeba na HoloLens a jiných UVP only zařízeních to nefunguje. Takže Myslím si, že to Neo bude dobrý, dobrý bonus pro rozšíření UVP dál. A právě, že an, právě že Duo, jakožto Androidové zařízení, nemá společnou platformu pro, pro vývoj, tak tady právě přichází to Uno Platform, který by mohlo poskytnout způsob, jak programovat aplikace, které budou běžet na Windows i. Androidu bez ze změny a bez jakéhokoliv platformy specifického kódu. Ono to vypadá, že se tam úplně vytratilo to U, to, to, univerzálnost těch aplikací a dneska už je to vlastně docela chaos. Dřív bylo celkem jasný, že UVP a Store aplikace, ale teď najednou, když máme ve Storeu i Win32 aplikace a teď má, máme operační systémy, které podporují třeba jenom univerzální apky ve smyslu těch moderních aplikací, jak se tomu taky chvíli říkalo. A pak ale chceme na Windows spustit i třeba jinou aplikaci ze Store, která tam ale nefunguje, protože je Win32 aplikace. A už pomalu se v tom jako dá, v podstatě ani nedá vyznat. Myslíš si, že to zase teď povede k nějak tím jako unifikaci, že budeme to mít jednodušší ve chvíli, kdy najednou budeme mít Microsoft svoje vlastní Android zařízení, tak bude prostě univerzálnost zase opravdu univerzální, nebo se pořád budeme muset rozhodovat, kam teda vlastně publikovat. No, jako ta univerzálnost předtím byla díky tomu, že UVP aplikace běžely nejenom na desktopu, ale i na telefonu a na tabletech teď se to právě omezilo jenom na ty desktopy a tablety, takže ten, ta mobilní platforma se tam zmizela a s Duem se to může pomalu navrátit, jenomže jako takové UVP na Androidu neběží, takže to je právě ten chybějící prvek, který sám Microsoft v současné chvíli neposkytuje, ale to může právě přijít díky tomu Uno platform a tím bychom se mohli dostat právě k takové univerzální platformě, která umožňuje vyvíjet aplikace na všechna zařízení současně. No tak pojďme na něj. Tak co je teda UNO? Takže UNO platform jako takový je vlastně port toho UVP API na Android, iOS a WebAssembly. Jo, takže je to, poskytuje to všechna ta apička, co má Windows v UVP, ale implementuje pomocí platformně specifických API na Androidu, a iOS a WebAssembly. Takže vývojáře jako takového odstínuje od těch platformních záležitostí a stačí mu vlastně psát Windows code, který pak běží bez změny na Androidu, iOS a WebAssembly. A jak je možné, to běží na Androidu a iOS? To je díky Zamarinu? Ano, na Androidu a iOS je vlastně pod tím Zamarin, pod UNEM a vlastně používá to ty platformně specifické Android iOS APIčka a celý to běží na Monu. A v případě WebAssembly to běží přímo na Monu. Tam zamrnit není. Aha, takže Uno vlastně udělalo takovou tu vrstvu navíc, která ještě dělá pohodlnější vývoj těch aplikací, pokud znám Windows platformu, pokud znám UVP. Protože za Marine Forms třeba bylo něco mezi, protože ne všechno tam fungovalo stejně, ne všechno se jmenovalo stejně, takže s UNO mám tu jistotu, jenomže pak to jde ještě teda přes Xamarin a ještě do Mona a teprve potom do nativního kódu. Tak, tak. Jako no se dá říct, že UNO je v případě Androidu a iOS na stejný úrovni jako za Marine Forms. S tím, že uh, Poskytuje, dá se říct, to, samý, to samé jako Zamarin Forms a Zamarin Essentials dohromady, protože to poskytuje nejenom ten Zaml, jako tu UI stránku, tu prezentační vrstvu, ale i uh, další APIčka typu senzory a informace o displeji a tak dále. Prostě obecně uh, taková ta neUI APIčka, která má Windows. Musím mít nainstalovaný Xamarin, abych mohl používat UNO, nebo má třeba UNO nějakou svoji vlastní komponentu? Pokud chceš, aby tvoje aplikace běžela na Androidu a iOS, tak potřebuješ mít Xamarin nainstalovaný. Pokud ti stačí WebAssembly, tak tu komponentu Visual Studio nepotřebuješ, ale jako samozřejmě potom už je asi praktičtější mít tu aplikaci opravdu všude, než jenom na WebAssembly a na Windows. No a jako co určitě potřebuješ, je mít nainstalovaný UVP jakožto základ, protože proti tomu vyvíš Jako ten, ten, workflow, který vývojář má, je, že začne s vývojem aplikace pro Windows, tam to odladí, tam napíše ten UI kód a tak dál a potom spustí tu aplikaci na Androidu, iOS a WebAssembly a případně pořeší nějaké nedostatky nebo něco, co chybí třeba. Tak jak jsi zmiňoval, UNO se píše teda v zamlu. A ten zaml je teda Windows, jako UVP zaml, ten Windows 10? Mm -hmm. Ano, ten, ten cíl je, aby byli plně kompatibilní s tím Windows zamlem, takže když by se pak vzala nějaká existující aplikace pro UVP, tak by bylo úplně jednoduchý na, naportovat do UNO platform, protože by se prostě udělal copy-paste a tím by to bylo vlastně hotový ta prezentační vrstva. Takže já to jenom schrnu pro uh, posluchače, že my vlastně teďka máme teda, řekněme, tři zamly, které si to chápu. Jeden uh, je klasický vpf kový zaml, pak je Windows 10 plus UNO a pak je teda zaml inform zaml. Ano, to sedí. Může Uno exportovat i do WPF? V tuto chvíli tam ta možnost není. Um, myslím si, že se o něčem takovým diskutovalo, že by tam byla i jako, jako další target WPF aplikace, ale ono to není až tak jako důležité, protože stejně podpora Windows 7 končí a pak už stačí prostě mít tu VP aplikaci jako takovou, protože Windows 10 bude všude. Jasně, Windows jako Windows, potom už je to jedno vlastně. Hmm. Tak, jako je tam, je tam začíná, začíná se pracovat na macOS orsvě, aby se dalo vyvíjet aplikaci pro macOS, i když tam taky zase Apple připravuje nějakou možnost spouštět iOS aplikace na desktopu, takže možná to nakonec taky ani nebude tak nutné, jak, jak se očekávalo. No a pokud jde o hlavní principy, kdybych chtěl začít, co teda potřebuju si nainstalovat, jak to funguje? Začneš tím, že si dáš na počítač Visual Studio, jakožto uh, ultimátní nástroj pro vývoj. A nainstaluješ si tam komponentu pro VIN, uh, UVP aplikace, uh, za Marin plus ASP.NET uh, WebAssembly. A Potom po instalaci ještě musíš stáhnout, nebo nemusíš, ale je to je to velice praktické, stáhnout si eh, extension pro Visual Studio, eh, což jsou UNO, UNO platform templates, který právě poskytují tady new, new project templates pro UNO. Jo, tam máš eh, právě eh, template pro novou aplikaci, která má ty čtyři platformní hedy, takže Android, iOS, Windows a WebAssembly, plus jeden shared project, ve kterém je potom ten sdílený kód mezi všema platformama. A pak je tam ještě další template, která poskytuje možnost psát UNO platform knihovnu, která je zase jenom vlastně library, která targetuje všechny ty platformy a tam může být zase sdílený kód. Mm -hmm. Takže potřebuju vlastně toho bumbrlíčka, tu největší asi možnou instalaci Visual Studia s, s za Marinem a s ASP. Ale jinak principiálně mi to teda přihodně připomíná Zamarin, protože jsou tam ty hedy, jak říkáš, to znamená tři projekty, každý pro jednu platformu, pak je tam ten sdílený projekt, kde je sdílený kód a ty vlastně se snažíš asi co nejvíc z toho dostat do toho sdíleného projektu, předpokládám, a potom. Řešit jenom ty rozdíly per platforma, asi v co nejmenší podobě. Jak tohle se dělá? Hmm. No tak v případě GPS například nemusíš dělat vůbec nic, protože GPS je implementovaná jako cross-platform věc, takže použiješ Geolocator, což je UVP API, a to funguje na všech platformách, včetně WebAssembly. Takže tam nemusíš dělat vlastně nic navíc. Dobře. Co když třeba na iOSu chci mít nahoře 10 pixelů margin na každý, na každý obrazovce a na Androidu ten margin třeba mít nechci. Uno má na tohle dvě různá řešení. Pokud jde o takovouhle změnu, kterou se dělat v Zamlu, tak tam je možno psát platform Specific Zaml, takže tam můžeš udělat třeba pro konkrétní platformu jiný margin, nebo přidat do ZAMLu pro konkrétní platformu nějakou platformně specifickou komponentu nebo kontrolu. Takže tam je i možnost vlastně embedovat do toho zamlu i třeba UI view na iOS. Jo? Můžeš tam dát prostě platformně specifický kontrol do té, do, do té stránky přímo. Takže tam je pak nějaký přepínač, kterým řeknu, pokud si na iOSu tak použij tohle? Ano, tam vlastně se použijou Platformně specifický uh, namespaces z uh, XML, a pomocí nich právě řekneš: tohle to má být pouze na iOS, třeba. A, a tím je to vlastně uh, nativně pouze na, ty, na, na dané platformě. A to je proto UI samotný. A pro uh, kód můžeš používat uh, ty klasické přístupy pro multiplatformní kód, a to jsou. Dependency injection, že můžeš implementovat něco konkrétně pro platformu vůči nějakému rozhraní a to potom používáš a na pozadí se právě použije ta platformní implementace. A nebo použiješ ty kompilační direktivy i v Android a pak píšeš Android, Androidí kód a pak ho ukončíš, že potom ten, ten kus kódu platí jenom pro Android. A kompiluje se jenom v případě Android aplikace? Potřebuji pro kompilaci na iOS mít Mac nějakým způsobem připojený? To v tuhle chvíli je potřeba. Tam právě ještě není ta možnost hot hotrizetu, jako teďko prezentovali na Marine Forms. Takže teď potřebuješ mít Mac, abys skompiloval aplikaci pro iOS. Jo, ale ty nástroje, který mám teda teď v Zamarinu, tak se vlastně teoreticky dají používat i pro UNO, že jo? když vlastně Zamarin pod, vlastně pije pod tím. No, uh, ano i nebo některý z těch nástrojů, například ten Hot Reset a Hot Reload, jsou přímo specificky pro ten Zamarin Forms Zeml, jo, ten dialekt, který mají oni. A pro UNO tohle nefunguje. Na druhou stranu UNO platform teďko pro... Uh, pro svůj zaml. Poskytuje taky hot reload s tím, že teda můžeš editovat zaml zaběhu a ty změny se automaticky zobrazují přímo v, třeba v nebo v emulátoru Android nebo iOS. Takže tohle už tam teďko je. Jasně, ale takový třeba to, že se dá z Visual Studio na Windows připojit Mac po síti a potom rovnou třeba buildovat na něm, to, to by mělo fungovat. To funguje, no, to funguje. No a jak to funguje na pozadí? za jsou známí svými renderery, že v podstatě si napíšeš do UI renderer, abys vykreslil podle dané platformy. Jak to funguje v UNO? UNO platform jako takový funguje docela podobně, ale trošku jinak. V skutečnosti za například máme pro příklad můžeme říct button. Tak button za se implementuje pomocí platformy specifických buttonů, takže na iOS běží UI button, na Androidu nějaký něco, nevím přesně teď, jak se to jmenuje. Každopádně na každý platformě specifický button, který ho renderuje. Což je, což je fajn, protože na pozadí je jeden prvek a vlastně to renderování je jednoduchý. Na druhou stranu zase tím vývojář dostává přístup jenom k vlastně tomu subsetu, co je společný pro všechny ty platformy specifické kontroly. To znamená, například na pozadí toho batnu nemůžeš dát gradient color, protože ten třeba přímo není podporovaný na iOS. A, takže je tam, jsou tam jistý omezení, které potom znamenají, že ten vývojář, pokud chce něco navíc, tak musí jít do toho rendereru a napsat si vlastní nebo napsat si vlastní kontrol, který mu bude dělat to, co potřebuje. A v případě UNO platform, tam na pozadí jsou taky nativní kontroly, jenomže UNO platform používá ten kompletní zaml, který například v případě buttonu znamená, že tam je, že ten button jako takový je jenom chování toho kontrolu, ale skládá se z mnoha dalších prvků typu grid a textblock a content control a tak který vlastně dohromady skládají ten button. Takže ve chvíli, kdy já třeba budu chtít udělat obrázkový button, tak můžu normálně do toho buttonu vložit image a díky tomu, že tam template je na pozadí, tak se to normálně vyrenderuje a mám obrázkový button bez jakýkoliv další práce. A to je právě jakoby ta přidaná hodnota toho UNO zamlu oproti Zamarin Forms zamlu. Co se stane, když použiješ něco, co konkrétní platforma neumí, třeba ten gradient? Uh, ono, ona většina věcí právě je na, těch všech, na všech platformách implementovaná. Například ten gradient tam je, je jako background třeba gridu a tak dále, protože ty samotné komponenty, ty, ty nejmenší komponenty, které se jednotlivé kontroly skládají, jsou ve skutečnosti velice low level věci. Jo, třeba nějaký rectangle jako takovej. Takže tam už není problém ten gradient dostat. Jo, na rozdíl od toho, kdyby to byl opravdu button, který prostě tu možnost nemá. OK, a jak to třeba funguje u WebAssembly? E, to je unoplatform třeba na rozdíl od Forms pod základu podporuje web, tak tam to se renderuje podobně, že tam e, v podstatě ty přechody, m, uvládáš tím ty, e, ty věci v tom prohlížeči, jak to tam vypadá? No, ve WebAssembly je to podobně. Tam vlastně na pozadí jsou platformy specifické HTML tagy, takže řekněme textvlog se renderuje pomocí paragrafu HTML a tam právě ono poskytuje tu mezivrstvu, která překládá ty platformě specifické kontroly na nějaký HTML kód a CSS kód a vlastně komunikuje to WebAssembly web část, WebAssembly komunikuje s prohlížečem skrze JavaScript, který teda vývojář nemusí psát, ale na pozadí je implementovaná právě tato přechodová vrstva díky UNU. A ve výsledku ta stránka, která se vyrenderuje, je opravdu zase HTML CSS, takže tam není zase nic specifický, co by, co by normální prohlížeč nedokázal zobrazit, ale ty, jako vývojář, pracuješ se za mlema, neřešíš to? A co kompatibilita třeba napříč prohlížeči, když se to takhle vyrenduje? Když budu postupovat tak, jak jsi říkal, že si tu aplikaci navrhnu pro nejdřív na Windows, jako UVP, pak si ji třeba otestuju na Androidu, na iOSu, tam je to celkem podobný a najednou ji šoupnu i na web a otevřu si ji ve Firefoxu a v Edge. A jak? budou teda stejný nebo se budou trošku lišit? Jak to tam pak vypadá? Jako v ideálním případě by obě ty aplikace měly vypadat stejně. Jako. Na, ve, ve, ve g i v, ve Firefoxu by to mělo být identický. V případě, že není, tak to je spíš bug, než že by to bylo úmyslně. Ale předpokládám, že při vývoji si asi budu soustředit na to, abych pro web připravil úplně jiný rozhraní než pro ty mobilní apky, protože to často nedává smysl, aby to třeba vypadalo stejně, už jenom kvůli tomu, že to bude větší <laughs> třeba. No, jako tam právě je výhoda toho, že v UVP zamlu je, jsou Adaptive Triggers, který ti umožní říct pro určitou šířku obrazovky, zobraz se takhle pro jinou šířku použít místo listu, grid a tak dále. Takže jako můžeš právě deklarativně říct, jak má ta stránka vypadat pro různá rozlišení, pro různé velikosti obrazovky. A dá se říct, že to vlastně pohodně podobný media queries v CSS. No jasně, to mi nedošlo, že ono to vlastně podporuje teda i tyhle, ty řekněme, pokročilejší funkcionality, no vlastnosti zamlu, který je ve Windows 10 a přenáší ho to na ty ostatní platformy, které třeba to úplně nemají. No, jako právě třeba i uh, dobrý příklad, co jsem, já jsem právě uh, dělal contribution do UNO platform, například v případě jump listů, což je taková ta věc, kdy uh, klikneš pravým tlačítkem myši na aplikaci a ono ti to nabídne uh, třeba v případě skypu uh, pošli někomu zprávu, zavolej někomu, ale takhle, jako i ty, ty tak i tohle se dalo celkem hezky cross-platformně naimplementovat pro Android iOS, takže člověk opravdu používá jen ten jump list API a na pozadí se používají nějaký konkrétní shortcuts na Androidu a, a iOS. Takže opravdu stačí ti znát jenom ten, ten, to UVP rozhraní a většinou ten zbytek je automatický. V čem je uno vlastně vytvořené? Když přispíváš, tak to píšeš pak v dotnetu, nebo co tam je za technologie? No, je tam primární C sharp, to je vlastně většina kódu. Pak tam jsou, je tam trocha Java pro úplně ten low level v, kód v Androidu a pak je tam trochu TypeScriptu pro WebAssembly že když chci vytvořit novou funkcionalitu, která mi třeba chybí, tak to znamená asi se naučit tohle všechno, nebo sehnat minimálně dva další kamarády, který umí ty technologie, které chybí. Asi je to tak, no, jako je to... Eh, proto, aby byla přidaná nová funkcionalita, je potřeba to implementovat opravdu pomocí těch platformních funkcí, ale zase je ta výhoda ta, že jakmile už to je potom v UNU implementovaný, tak už stačí ti znát tento Windows rozhraní a máš to vlastně zadarmo. Vlastně teď mi napadá, musím znát ty nativní, tu nativní platformu, nebo stačí znát Xamarin? No ono Xamarin, ono jako takový ten čistý Xamarin, Xamarin Android a Xamarin iOS je vlastně jenom C-sharpová verze toho nativního API, takže i když používáš Xamarin, tak musíš znát ten Android a iOS, a ty apíčka Android a iOS, aby vlastně byl schopný v tom naimplementovat něco. Což jako neplatí pro Zambarin Forms, který už má potom ty věci v určitým cross-platform uh, API. Jasný. Ale když nepůjdu plně do levelu, tak pořád mám naději, pořád mám to světlo na konci tunelu, že nemusím používat Java. Je to tak, rozhodně. <laughs> Já bych ještě se vrátil k vzhledu těch aplikací, protože třeba případ za Mineforms, vlastně oni se snaží každý ten prvek renderovat podle té platformy, když nepočítám vizuál, který ti umožňuje vždycky si vzít nějaký daný vzhled z toho batnu, aby vypadal všude stejně podle třeba teďka materiál designu, teďka se mluvilo o fabric designu. Jak to řeší Uno? Tak v UNO by default, dostáváš ten vzhled, co má UVP. Takže když uděláš aplikaci jako takovou, tak ta aplikace bude vypadat úplně všude stejně a bude mít všude ten UVP design, výchozí UVP design. Což je fajn, protože jako ten defaultní vzhled už nemusíš nějak dál implementovat nebo upravovat a je, je jednoduchý ho customizovat podle toho, co chceš, aby, nebo tak, jak chceš, aby tvoje ohelelecí prvky vypadaly. Řekněme, když máš nějaký design, firmní design, tak stačí právě použít ten zaml a upravit si ty templatey jednotlivých kontrolů tak, aby odpovídali přesně tomu, jak tvoje firma chce, aby ty prvky vypadaly. Takže třeba takový, já nevím, calendar picker, to znamená výběr data, to vypadá stejně na všech platformách, přestože na Androidu se to dělá úplně jinak, než třeba na Windows. Je tam určitý rozdíl, protože v v případě zrovna konkrétně calendar pickru, time pickru a date pickru, tam, když vlastně rozklikneš ten prvek, tak ti vyskočí flyout. A v tomhle případě oni používají ten nativní flyout, v tuhle chvíli nevím, jestli se plánuje to někdy ještě přeimplementovat jinak, ale používají ten nativní, takže třeba ten výběr času na Androidu je opravdu, jsou ty hodiny a člověk si vybere na ručičkách ten čas. Výborně. To, což to mi přijde logický, protože každý už je na to zvyklý, dělají to tak všechny aplikace na Androidu, tak asi plně by nedávalo smysl, aby na jednou z ničeho nic polovina aplikací to dělala jinak. Mhm. Mm to asi ono. Já jsem ještě v souvislosti v tou web a jsem by se vlastně zamyslel, že mě u Noby mohla být i náhrada vlastně jako Silverlightu. Ten vlastně taky fungoval v podstatě všude od deviceů jako mobilů a i vlastně na webu, kdy si stáh do prohlížeče. No je to tak, no je to, má to ten potenciál, že by se to mohlo stát takovou náhradou Silverlightu a často někteří tomu říkají jako Silverlight 2 nebo tak něco. Ale co je zajímá věc rozhodně, je, že nejenom UNO by to mohlo být, ale i za Marine Forms, protože teď na konferenci UNO.conf představilo UNO, že budou existovat renderery pro WebAssembly pro zamarin Forms takže díky Uno platform je možné existující Zamarinforms aplikace spouštět na Web byli taky. Po, po, počkej, počkej, tomu nerozumím. Já to zatím chápu tak, že Forms a Uno jsou dvě věci, které stojí na stejné úrovni a v podstatě si spolu nepovídají moc, protože každá používá jiný dialekt a až potom na úrovni toho Zamarinu se to spojí. Jak, jak, může to tak být, že díky UNU Zamarin Forms najednou podporuje WebAssembly? No, on to je takový e, zajímavý trik, protože UVP je v Zamarin Forms podporovaný. Sice teď poslední novou trochu ta podpora kolísala, ale, ale, jsou tam UVP renderery, třeba button renderer pro UVP a tak dále. Tak v tomhle případě těm autorům UnoPlatform došlo, že proč by nebylo možné vzít Uno Platform a renderovat vlastně, nebo ten, ten kód, který používají UVP renderery, spouštit vůči tou Uno platform API. TZN, namísto toho, aby ten UVP renderer renderoval button, na UVP, tak renderuje prostě WebAssembly pomocí UNO platform, protože to API je stejný, takže není problém ho prostě spustit proti UNO na místo Windows. Jo, já už tomu rozumím, protože záp využívá se toho, že zápis je stejný. No oni se ani ve skutečnosti e, nepřidají nový renderery, ono to je spíš tak, že se použijou úplně přesně stejný ty UVP renderery a jenom se kompilují vůči Uno Platform, ne vůči Windows. Jo? Takže on to je vlastně úplně stejný kód, ale kompiluje se vůči jinýmu, jiný implementaci toho rozhraní. Takže v podstatě to chápu, že si uh, prostě ty stávající renderery v form jsou do, doplněný o vlastně renderery uh, ve WebAssembly, stejně jak to máme pro Tizen, uh, Lina, Linux, GTK aplikace a MacOS, tak prostě jenom se tam přidali vlastně renderery pro web. Tak, tak, tak. No. A právě díky tomu teď je možný vzít za Marine Forms aplikaci, přidat ten WebAssembly Head, který referencuje UNO platform a spustit to na webu. A politicky, jak to je teda i politicky, nebo rozložení sil teda tím pádem v tomhletom světě, za Marine Forms versus Uno versus nativní, Jsou to, je to konkurence, není to konkurence, jak, jaký spolu mají vztah teda tyhle strany? A já myslím, že je to celkem kladný, protože UNO si klade za cíl právě hlavně poskytnout tu WebAssembly část, nebo jako já, jak jsem mluvil právě s CEO Inventive, který vyvíjí UNO platform, tak říkal, že právě není jejich cílem úplně být konkurence za Marinforms, ale spíš právě jít s tím WebAssembly směrem a zkusit tam právě protlačit UNO platform a být jako první, kompletní platforma, která poskytuje to e, tu implementaci pro WebAssembly. Jakože, je to podporuje Android a iOS je bonus navíc, ale jako její hlavní jako snaha teď je právě v tom WebAssembly. No, ale to je jako docela jako zvláštní, protože e, v podstatě, co si má potom ten uživatel vybrat, e, on má e, za jednu stranu od Microsoftu podporovaný za MindForms, který jsou ještě teď tam má nově ještě ty re možnosti těch renderů do WebAssembly, tak uh, uh, ten člověk uh, pak na druhé straně má teda Uno platform, který je taky open source, tak uh, jako kam to směřuje? Co by si měl ten člověk vybrat? Co je pro jaký aplikace dobrý? No já bych osobně řekl, že ten výběr je na tobě, nebo na tom, co se ti nejvíc líbí a co se ti nejlíp používá, protože v obou případech jsi schopný svoji aplikaci spustit na WebAssembly, takže tam rozdíl není. A jinak máš podporu pro stejné platformy. A, takže spíše si záleží na tom, který ten dialekt zamlu se ti líbí víc. A možná taky na tom, jestli chceš, aby tvoje aplikace vypadala na všech platformách stejně, v takovém případě jednodušší používat UNO platform, anebo jestli chceš mít uh, ten nativní look, který ti poskytuje zamarinform zase. Že vlastně ta aplikace potom vypadá jako nativní aplikace na konkrétní cílové platformě. No jo, ale za přišli s vizuálem, který v podstatě dělá to samé, co který taky ti jako umožňuje dělat stejný look všude. Tak je to takové, takový jako souboj těch technologií mě přijde. dá se říct, že obě mají, obě poskytují hodně podobnou vsadu funkcionalit, no, ale ale je to dobrý pro mě zase mít, mít výběr a mít jako konkurenci umožňuje zase obou dvou růst rychlejc. Takže myslím si, že i z tohle hlediska je to pozitivní. Teď je čas na pravidelné open source githubové okénko. Ty jsi aktivním přispěvovatelem do UNO platform a když se dívám na repozitář UNO platform lomeno UNO, tak si dokonce na čtvrtém místě mezi přispěvovateli máš 258 komitů. Co to pro tebe znamená? Jaká je tvoje role v open source projektu UNO Platform? Jaká je tvoje vize třeba? Jak pokračovat dál? Jak to rozvíjet? Jakou v tom mít roli do budoucna třeba? No, mě osobně to hlavně hodně baví, protože já mám rád UVP a byl bych rád, kdyby právě bylo možné vyvíjet aplikace, UVP aplikace a rozběhnout je na všech platformách, takže to mě na tom hlavně nejvíc inspirovalo a, a baví mě celkem právě implementovat ty nové funkce do UNO platform tak, aby opravdu byly opravdu čistě to, pomocí toho Windows API a aby ten uživatel nemusel nad tím přemýšlet. Takže je to docela zajímavá exkurze do, do všech platform, kdy opravdu musíš pročítat dokumentace a zjišťovat, jak všechno funguje, jak se jednotlivé metody a eventy chovají a snažit se namapovat na to, jak to má UVP. S tím, že v tomhle případě je snaha o co největší přesnost, takže je důležité hlídat to, aby ty metody vyhazovaly exception ve správnou chvíli, ve stejném případě, když třeba tam pošleš nul argument, když tam nemá být nul, anebo vyhazovat index out of range, pokud Používáš špatně, pokud tam pošleš minus jedničku, třeba nebo tak. Takže je snaha opravdu co nejpřesnější napodobení toho, toho UVP, API, aby nad tím ten uživatel nemusel vůbec přemýšlet. Jak se toho dosahuje? Děláš to tak, že máš otevřený UVP projekt na levém monitoru a na pravém monitoru děláš úplně to též v Uno Platform a porovnáváš si výsledky, třeba. No, jako on, ten základ je už poskytnutý, poskytnutý Uno Platform, kdy oni mají uh, na implementovanou konzolu aplikaci, která projde celé UVP API a automaticky přidá uh, interface, dá se stejný interface do Uno Platform s tím, že by default je všechno not implemented exception. Takže všechny funkce, které ještě nejsou implementované v Uno Platform, vyhazují Not Implemented ex Exception a mají tam označený uh, uh, atribut Not Implemented. Což má dvě funkce. Za prvý, že když používáš nějaký API v, ve Windows, tak v Uno Platform určitě bude a bude možný tu aplikaci skompilovat. A za druhé, při psaní toho kódu potom ten uživatel koncový vidí, že díky těm atributům not implemented vidí pomocí rozlin analyzerů, že konkrétní API, které používá, není implementované třeba na WebAssembly a má si dát pozor, že musí v tomhle případě udělat nějaký platformně specifický kód třeba. Co může pak ten koncový vývojář udělat pro to, aby zrovna to API bylo implementované na všechny platformy? Tak možnost je zaprvé implementovat ho, a udělat commit do UNO platform. A nebo uh, může na GitHubu napsat issue a, a, požádat ten tým, aby to aby implementoval. Jo, takže oni, myslí, oni, jsou, oni jsou, všichni celkem aktivní na GitHubu a snaží se celkem uh, rychle odpovídat. Takže většina, většina přání je vyslyšena. Já tady vidím 44 otevřených pull requestů a 1235 zavřených. Což je už docela velké číslo. Jak probíhá ten proces potom? Je tam třeba nějaký review, když já si vymyslím funkcionalitu, tak je lepší nejdřív navrhnout, probrat s někým a pak se pustit do implementace, nebo je prostě rovnou udělám pull request, tak jak si myslím, že by to mělo vypadat a teprve potom se o tom diskutuje. Většinou už existují issues, které jsou ještě vlastně nikomu nesajnutý. Takže ty si můžeš říct, že chceš třeba implementovat nějakou funkci, která už tam byla žádaná a je samozřejmě dobrý napsat tam, že se jdeš chystat tuhle funkci implementovat, aby ti nikdo jiný nezačal implementovat místo tebe třeba. No a když potom vytvoříš ten pull request, tak tam právě probíhá to review a jednotliví členové se k tomu vyjadřují a třeba přidávají typy, co by šlo změnit, že by se měly přidat třeba UI testy pro to a tak. A vlastně ve výsledku opravdu ten pull request projde třeba několika kolama z těch reviews, aby opravdu měl co největší kvalitu a, a ten kód potom výsledný, který se merge-ne do toho platform, aby byl co nejlepší. Mm -hmm. Já zrovna tady s náhodou jsem narazil na jeden z tvých pull requestů a je tady vidět i nějaká diskuze, je tady vidět, co trvět změny, takže to i te chvíli trvalo, než se podařilo ho schválit a nakonec to prošlo. A je tam? No, tam je zajímavý, že členem Uno Platform týmu je teďko Jeffrey Huntley z Austrálie, což je hodně známý člověk na GitHubu. A on vlastně je jeden z hlavních zodpovědných lidí za Reactive UI, třeba. A když se podařilo Uno Platform získat tohle člověka, tak je velice, velice jasný, že. Že to myslí vážně, protože že ten open source, tu open source komponentu myslí vážně a že opravdu chtějí komunikovat s komunitou a chtějí, aby to žilo nejenom v rámci jejich týmu, ale aby každý mohl opravdu přispívat a, a stát se členem. Takže pomáháte novým nesmělým aktivním členům, třeba. Tak, tak. No a co ještě ta tvé motivace? Tak strávíš na tím kontroluzání relativně dost času, máš třeba nějakou vizi třeba taky dělat pod týmem Unoplatform nebo to prostě bereš tak jenom, že tě to baví ve volném čase? Po případě, jestli bys to chtěl třeba rozšířit do Česka a třeba to konzultovat u dalších firm, který by o to měli teoreticky zájem? No, tak určitě jako bych se nebránil, kdybych mohl být členem toho Unoplatform týmu jako uh, insider, protože určitě tam je hodně věcí, které jsou za NDAčkem a které jako veřejné ještě nejsou, třeba právě ten hot reload, než jsme zveřejnili, než se tak opravdu to vznikalo interně, ale obecně mě to fakt baví a jako užívám si to, jim, tu možnost vzkoumání toho, jak jednotlivé API fungujou a, a snažit se napasovat na to Windows API, takže i kdyby... Taková možnost nebyla, tak stejně budu dál přispívat a je to fakt dobrá zkušenost, protože se člověk hodně naučí. A to i třeba právě implementovat ten kód co nej nejkvalitnějíc s tím, že aby tam byly i unit testy a UI testy, které fungují cross-platform a tak dále. Což je celkem věc, kterou ve většině firm třeba člověk nevyzkouší, a tady je to možnost. a je to navíc dokonce hodně vyžadovaný, takže... Mm -hmm. Tak abychom si to shrnuli. Proč používat UNO platform? Proč vůbec jako se o to, o to zajímat a pro koho je to vhodné? Já bych řekl, že nejvíc, nej, nejpřesnější cílová skupina jsou vývojáři UWP aplikací, kteří měli rádi Windows Mobile a chtějí, aby jejich aplikace i nadále běželi na, na mobilní platformě tak to je asi ta ideální skupina a to jsou ti, kteří už mají zkušenosti s tím UVP API a mohou ho bez problémů používat na, na Androidu, iOS a WebAssembly a alternativně je to taky pro ty, kteří chtějí mít aplikaci běžící na WebAssembly, protože to je celkem zajímavý a potenciálně obrovský market a je to potenciálně taky platforma, která by mohla být ta, ta jedna platforma, která tady zůstane. A celkově teda UNO Platform je velice, zajímavá, velice zajímavý framework pro vývoj multiplatformních aplikací, takže um, určitě stojí za to minimálně si ji vyzkoušet, pokud o vývoji multiplatformních aplikací máte zájem. No a my víme, že jsi byl na konferenci UNO Platform. Uh, jak, jaký to tam bylo? No, ono to bylo v Kanadě, v Montrealu, takže za prvý rozhodně moc pěkný místo a moc pěkný město, rozhodně stojí za, na, za návštěvu a hodně zajímavých jídel. A každopádně samotná konference byla fakt moc hezky, eh, moc hezky uspořádaná, měli... Mělo to takovou komornější atmosféru, protože ona byla opravdu poprvé ta konference, ale měli krásně zařízený prostory, měli tam, byli tam moc pěkný neonový logo UNO platform a, a celkově ta konference by měla hodně zajímavý řečníky, jako třeba Billy Hollis a, Hawkers z Windows Community Toolkitu, a tak dál, byli tam opravdu jako zajímavý osobnosti jo, vlastně samotnou keynote vedl Miguel de Icaza, takže uh, to bylo taky velkolepý jo, celkově představili hodně zajímavých věcí například ten hot reload představili cross platform UI testing a UNO platform 2.0 a takže opravdu fakt dobrý zážitek a bylo zajímavé i setkat se s lidmi, kteří s UNO Platform buď e, už pracovali, nebo už dokonce mají aplikaci, která je vydaná a e, prostě sbírali nové zážitky a nové znalosti na UNO konov. Tak už jenom to, že tam byl Miguel značí, že tam nebude nějaká extra rivalita mezi za Marinem a, a UNO Platform. No, to si myslím, no. On jako právě... E, Říkal, že se mu UNO platform líbí z toho hlediska, že většina jeho životní práce byla vzít nějakou existující věc a naportovat ji na novou platformu. Takže mu přichá, právě přišlo, že UNO platform je hrozně zajímavá, zajímavá věc ze stejného soudku, kdy právě se snaží to Windows API naportovat na jiné platformy a hlavně právě na tu WebAssembly. A já bych se chtěl na závěr zeptat. Před lety udělal Microsoft akvizici za Marinu a za Marinform, Myslíš, že je možný, že jednou UNO platform bude součást taky toho velkého Microsoft celku a třeba se to nějak zaintegruje přímo do uh, Microsoftího světa, takže více méně, že přijde nějaká akvizice UNA do Microsoftu. Spíš taková spekulace, ale co myslíš? Já myslím, že to není nereálný a uh jako Uno platform asi bez problémů přežije i bez toho, aby byla akvizice Microsoftem, protože oni to monetizují tak, že vyvíjí aplikace v Uno platform pro klienty a zároveň poskytují profesionální support za peníze. Ale určitě by ta akvizice Uno platform pomohla, protože by právě měli přístup k těm věcem, co jsou za NDAčkem a třeba například by mohli mít náskok při vývoji právě toho nový, těch nových API, která teprve vznikají. Například teď se čeká hodně na WinUI 3, který bude open source a kdyby UNO platform mělo přístup k WinUI 3 už teď, tak by už právě mohly být připravený a až WinUI 3 vyjde, tak by mohli být už from day one kompatibilní s, s, tím novým API. Takže to by bylo jako ideální, ale v tuhle chvíli to není, ale i tak uh, Uno platform může fungovat v tom open source světě, myslím, bez problémů. Takže myslíš si ještě úplně na závěr, že dočkáme se jednotného zamlu někdy? Jakože bude mít opravdu jenom jeden zaml a ne tři? Hm, to je dobrá otázka. <laughs> Já myslím, že uh, toho se úplně nedočkáme, že, že ten zamlný zaml a UNO platform zaml a VPS zaml, prostě každý má svoje vlastní kouzlo, mají, každý má svoje vlastní specifika a myslím si, že vývojáři na každý z těch platform vědí, proč právě ten konkrétní dialekt rádi používají. Takže jako myslím si, že nemá smysl vytvářet jeden jednotný zaml, pokud každý z těch zamlů má svoje plusy a má svoje mínusy, tak je možná ideální se snažit je vyvíjet všechny současně a právě inspirovat se vzájemně těma jednotlivými dialektama a přidávat nové funkce, které jsou potom společné pro všechny, anebo třeba právě inspirované jinou, jinou verzí za To byla krásná slova na závěr. Martine, my ti děkujeme za tvůj čas a za zajímavé povídání o nové platformě. Já děkuji za pozvání. Děkujeme. Tak to byl Martin Zikmund a Uno Platform. Uh, Martin, zkusíš si Uno Platform? To je taková obvyklá otázka teď po každý a já už otevřeně říkám, že si Uno Platform neskusím. Tak to já si určitě zkusím, protože mě to zajímá a trochu mě na tom jenom štve, což jsme Martinem nezmínili, že zatím je tam trošku problém s builděním na macOS, ale to se určitě vyřeší. Určitě. Já věřím tomu, že třeba příště se s námi podělíš o to, co jsi, co jsi, se naučil, co jsi zjistil. A Martin, máme nějaké pozvánky nebo něco takového? No my určitě budeme tento týden na konferenci Update, ta vlastně se konala už loni, letos se tam chystáme opět, budeme tam něco nahrávat, takže z toho se můžete těšit na Update z Updateu a kromě toho vlastně se v Microsoftu ještě koná security konference, takže tam se chci jenom podívat, a třeba se tam taky něco objeví. A pokud se s námi chcete potkat na některé z těchto akcí, tak můžete. Na updateu budeme oba a budeme tam trávit hodně času, takže pokud nás třeba poznáte, tak se stavte, přijďte nás pozdravit a můžete dostat nálepku a vlídné slovo. Já nemám pozvánku a měl bych takové poděkování na závěr. 2. a 3. listopadu proběhla v budově Microsoftu konference .NET Days, byl to první ročník a já bych chtěl strašně moc poděkovat všem návštěvníkům, všem speakerům a taky tobě, Martině a Lucce Vašíčkový, protože jste nám hrozně pomohli a konference byla hrozně fajn a strašně jsme si to užili, takže takhle jako bych chtěl v podcastu všem poděkovat. Taky jsme si to užili a samozřejmě příště zase rádi pomůžeme. A když už teda děkujeme, já bych chtěl poděkovat šesti lidem, kteří obětovali své vlastní peníze a přispěli nám na podcast a na kafe. Takže vám všem fandům a podporovatelům určitě děkujeme. Pokud byste se chtěli k ním přidat, tak na Buy Me a Coffee na to můžete udělat. A určitě, když nám koupíte kafe, tak nezapomeňte sledovat naše sociální sítě, což je Twitter a Nově i Instagram a určitě na akcích budou storyčka. Ano, už slibujeme nějakou dobu, tak teď tam opravdu určitě budou. No a nebo nám napište na e-mail infozavináč.netpodcast.cz Budeme rádi za jakýkoliv feedback. Tak se mějte krásně a za 14 dní Naslyšenou. Naslyšenou.